moc, že se nebudeme spát 2 dny. Vítejte u nové série vlogů, kde se tentokrát sama podíváte až na Srí Lanku. Čeká nás zase několik hodin bez postele, teda... Mám spát hezky na lehátku v Abu Dhabi, u gateu a 13 jsem to byl, nebo 13. To máme opravdu radostný rok. Naší první zastávkou bude letiště Sabiha Gökçen, prostě Sabina, kde jsme si přesně před rokem řekli, že tady jsme rozhodně naposled. No jo, znáte to, a pak do roka a do dne. Ale nejdřív pojďte s náma do salonku. Vidíte salonku Fast Track in Praze, kde máme neomezený vstupy po celý rok, protože máme dobrou banku, máme dobrého Mirečka hlavně. Makina říkala, že chce šetřit přírodu. No, plastová karta, ne? Ale že letí na Srí Lanku a způsobuje kondenzační stopu, tak v pořádku. Dělají letenky a já si tady mezi tím piju Chardonnay. V salonku jsme byli asi nějakou hodinku a půl, tam jsme si odpočinuli, nasnídali se a teď vyrážíme na terminál číslo 1, odkud nám to letí do první destinace. Teď jdeme na pasport, kontrol v Praze, loučíme se s Českou republikou. Nezdálek. Protože jsme border control a letíme do Istanbulu. A hrozně se těšíme, protože jsme si přísahali, že na toho letiště už v životě netáhneme. Přesně tak, je to odporné letiště. A bojíme se, protože máme trošku jako přes limitní zavazadla a máme trošku víc kilo, tak doufáme, že to projde. Tak to máme i normálně. Máme jako celé kabelce. Ukážeme, jsme byli v našem salonku u nás, tady na letiště v Praze, kde jsem tam ukradl bagetky. A kdyby byl hlad, tak mám tady vajíčka. My teď nechtěli směr Istanbul a našli jsme tady volný sady, takže úplně Jak se ti sedí samotnýmu? No, mám se dobře, protože hele, už jsme sednou, už tam budeme, už jsme, hele, ukážou, kde jsme. My jsme přiletěli hranice mezi Bulharskem a Tureckem, takže už jsme v Turkii. Možná byste chtěli vědět, co s tím letištěm máme za problém. Hrozně nám tady vadí ten příšerný který se line prostorem letiště. Potom nám tady vadí těžce předražené jídlo a pití, jakože fakt těžce. Třeba, že meničko v Mekáči stojí 5 kg. A v neposlední řadě tu nemají ani veřejnou Wi-Fi. Smrdí, co to smrdí. Istanbulské letiště. Tak český vajíčka. A máme před sebou další Istanbul a Abu Dhabi. Tam se spolu podíváme příště. Tak ahoj.